fotím reportážní a dokumentární, která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se to do toho rozplodilo. Fotím hlavně reportáž, krajiny a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. Věnuju se horské a portrétní fotografii. Věnuju se převážně fotografii aktu. Jmenuji se Vojta Hurych, jsem reportážní a dokumentární fotograf. Převážně fotím svatby a v tuhle chvíli ještě film. Já jsem zpočátku chtěl být válečný fotograf, ale to jsem zjistil, že není úplně reálný. A protože pocházím z opravdu velké rodiny, taťka je ze 7 dětí, tak mě tahali od malička po svatbách a tak přirozeně jsem vlastně začal fotit svatby. A zjistil jsem, že svatby je úplně jako ideální téma, že to je vlastně daný téma, je to časově omezený a vlastně během toho dne se tam vystřídá tolik emocí, takže tam je jako dostatek možností a příležitostí jako zachytit fakt zajímavý dokument nebo reportáž. Já vlastně poslední 3 roky fotím na Fuji a dost zásadně to ovlivnilo mojí práci, protože před 3 rokama vlastně vůbec Fuji neměl žádný světelný zoomy. Takže já jsem vlastně skočil do pevných skel. To mě vlastně dost ovlivnilo v tom, že jsem se naučil správně komponovat. A díky tomu, že tam je vlastně i elektronický hledáček, tak vidím, jak to mám exponovaný. Takže jsem úplně minimalizoval ten čas strávený v postprocesu. Současně vzhledem k tomu, že fotím i filmy, tak ta elektronická závěrka je skvělá v tom, že odezdávám opravdu fotky, které bych si dřív nemohl dovolit a jsem za to rád a stejně tak to jako docenují i ty producenti. Ve svatební fotce se hodně odstupuje od důrazu na portrétní fotografie, ale jde spíš mnohem víc o ten reportážní přístup vypravěcký. Za co jsem rád, protože to mně přijde ta nejupřímnější cesta.